Ve dnech 6. a 7. května se sportovní centrum v Nymburce stalo dějištěm jubilejního 10. ročníku celostátního festivalu tvořivosti mateřských škol Mateřinka 2005. Začátek května tu tradičně patří těm nejmenším a stává se pro ně velkým svátkem, na který se sjíždí z Čech, Moravy i Slezska. 10. ročník Mateřinky se uskutečnil pod záštitou České komise pro UNESCO, Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky a také starosty města Nymburk. Veškeré dění kolem festivalu spočívalo na bedrech organizátora nadačního fondu Mateřinka, který po celých 10 uplynulých let neúnavně prosazuje myšlenku podpory a propagace tvořivosti dětí z mateřských škol v České republice. Náplně nadačního fondu Mateřinka je organizování celostátního festivalu mateřských škol a plus má další doprovodné činnosti. Hlavním obsahem festivalu Mateřinka jsou pódiová vystoupení mateřských škol spolu s doprovodným programem. Naším cílem je sdružovat všechny aktivní tvořivé mateřské školy na této ojedinělé celostátní akci. Pokud si chceme plně uvědomit rozsah celé desetileté historie této ojedinělé akce, stačí připomenout jen dvě základní čísla. Za tuto dobu se jí zúčastnilo celkem 178 tisíc dětí a dospělých a na pódiových vystoupeních se předvedlo neuvěřitelných 3500 mateřských škol z České republiky. Kolik času tak tomu věnujete asi ročně? Přípravě vůbec oblastních kol a potom festivalu? Tak vlastně příprava Mateřinky začíná dalšího ročníku, začíná okamžitě po skončení stávajícího ročníku, takže my se hned v září scházíme s organizátorkami oblastních kol a chystáme nový ročník. Vlastně od ledna se rozbíhají oblastní kola a finále je vždycky květnu v Nymburce, ale vzhledem k tomu, že vlastně naše aktivity nejsou jenom festival Mateřinka, ale je to třeba anketa Zlatá Mateřinka, kdy jsme se připojili k anketě Zlatý Amos o nejpopulárnější paní učitelku, tak toto probíhá již na podzim a literární soutěže vyhlašujeme také již s podzimem, takže činnost nadačního fondu Mateřinka vlastně probíhá celoročně. Kdo pak to tu je, magnáti i hvězdy z Hollywoodu? Mockrát si tu řekli, how do you do? What a ta ta ono byl host, co má věšrtnou klofne kost a kam se vrtnou, když je hic, ua, do hotelu Ritz, wow, wow, wow. Vy jste pravidelným návštěvníkem Mateřinky, nebo jste tu letos poprvé? Na to jsem tu poprvé. Jak se vám líbí atmosféra? To moc hezky, dětem se tady hodně líbí. Za malou chvíli začne hlavní vystoupení, co to očekáváte, na co nejvíc se těšíte? No samozřejmě se těším nejvíc na vystoupení našich dětí, ale ráda uvidím i ty ostatní. Jsem zvědavá, jaký budou mi vystoupení oni. Takže vy jste tady jako pedagog nebo jako rodič? Jako rodič. Celorepublikovému festivalu v Nymburce každoročně předchází více než 20 oblastních kol. Probíhají v Praze, Teplicích, Sokolově, Vyškově, Liberci, Brně, Bohumíně a mnoha dalších městech. Z nich jsou pak vybírána jednotlivá vystoupení na republikový festival. A protože celá akce je nesoutěžní, není prováděn výběr jen těch nejlepších, ale tak, aby festival vytvářel obraz o úrovni a tvořivosti mateřských škol v jednotlivých regionech a aby každý měl šanci se jednou na festivalových prknech také předvést. Já jsem jezdím taky už řadu let a jsem tady vlastně za UNESCO, za Organizaci spojených národů pro vědu, vzdělání a kulturu. A Česká komise pro UNESCO v Mateřince už tradičně dává záštitu a musím říct, že to je jedna z akcí, na které jsem nejvíc hrdá a těším se. Žení se mi vnuk za 14 dní a těším se, že brzy bude taky mít nějakou odnož, která se jednou přijede. Až já budu starostou, snad to bude příště. Nechám všude postavit krásná dětská hřiště. Oh yeah.
Doprovodný program jubilejního 10. ročníku mateřinky byl jako vždy velmi pestrý. Prostor, kde jindy trénují naši špičkoví basketbalisté, se proměnil v areál plný soutěží a her. Probíhala tu klání nejen v disciplínách sportovních, ale také vědomostních. Výrobci, prodejci a distributoři hraček, školních pomůcek či různých odborných publikací se vesměs těšili zájmu pedagogické veřejnosti. A zájmu naprosto všech se těšil koutek perníkářek. Tady si mohl každý vlastnoručně nazdobit své sladké pokušení a nechyběla ani možnost v rychlosti si poznamenat pár vynikajících receptů. Výstavu výtvarných prací letos připravila mateřská škola Rosice nad Labem a byla zaměřena na 4 roční období. Malí pardubičtí výtvarníci používali při tvorbě svých děl hlavně papír, vodovky a lepidlo. Tradiční mediální partneři mateřinkových festivalů si nenechali ujít příležitost znovu se setkat se svými malými kamarády. Připravili pro ně spoustu zajímavostí a nechyběly ani drobné dárky. Stalo se někdy za uplynulých 10 let, že jste se nezúčastnili na festivalu? Vlastně nestalo a neumíme si představit, když přijde začátek května, že bychom nebyli v Nymburku a tady na festivalu mateřinka. Pastelka, mateřské školy, děti ve věku 5 let, to prostě patří k sobě. Vy vždycky máte připravenou řadu dárků a řadu různých akcí, co jste připravili letos? Jednak si děti mohou odnést celý časopis na ukázku, možná se s ním některé teprve seznámí, nebo hlavně jejich rodiče. Možná i některá mateřská škola objeví časopis jako novinku. On taky v průběhu let doznal značných změn. No a jinak je tady celá řada drobných dárků, děti si tady mohou kreslit, cestovat, vystřihovat, vyrábět si tady svoji vlastní pohlednici a to všechno si pochopitelně mohou odnést domů. Co se ti tady víc líbí, vystřihovánky nebo omalovánky? Vystřihovánky. A vystřihuješ si taky doma vystřihovánky? Jo. A čteš si doma nebo čte ti maminka časopis Pastelka? Jo. A pro jistotu si poslechněte celý příběh od začátku. Vyždímejte citron, zamíchejte to, strouhanku na hlavu, rozbijte vajíčko, pořádně tleskni, to je ono, a preventivně nasekejte řízky. Někdo má hadem na těle, někdo je nosí v hlavě. Vystoupí po 10 letech děti z mateřské školy, kterým je o 10 let víc, a zatančí vám přesně to vystoupení, které tady před 10 lety zatančili. Yeah!
Mateřinka má své dobré jméno, nejen u nás, ale i v zahraničí. Mnozí z pedagogů působících v ekonomicky vyspělých státech Evropy se diví, jak je možné realizovat takový projekt bez finanční účasti a podpory státu. Jak je možné organizovat tak náročné akce při zaměstnání v době svého volna a bez nároku na odměnu? Těžko hledat odpověď. Snad by stačilo říci, že je u nás ještě řada těch, kteří nedělají rovnítko mezi prací a vlastním prospěchem. To nakonec potvrdila i atmosféra 10. festivalu mateřských škol v Nymburce. Žádná bombastická jubilejní exibice, žádné gejzíry ohňostrojů, žádná nafouknutá bublina, která záhy splaskne. Jen další, drobný, 10. krůček v mravenčí práci, která má svůj smysl a přináší své ovoce. My jsme v souvislosti s tím 10. ročníkem byli mnohokrát dotazovány, jak to vidíme dále, jestli třeba nebude přestávka, jestli bude 11. ročník. Přátelé, říkáme to na rovinu, my neplánujeme příští ročník, my plánujeme rovnou celou další desetiletku.